Tak se omlouvám za střih. Jsi na tom stejném místě? Jo. Je dobrý. Tak běž udělat ty krumpáče. Jsem vytěžil cigár. Když to jak sugaruje, to ten budeme potřebovat taky. No to. No na dorty, na dorty. Kolik? A mám udělat tady meče? Meče můžeš taky. Jo. Krumpáčů dvakrát. Budeme dělat takový ten čtyřkový, že jo? Jak jako čtyřkový. Dívej, ať ti to ukážu. Takhle. Že budeme kopat takhle dolů. Jo. Ještě nevím. Jo, jídlo bys taky po cestě mohl nějak vzít. Kdyby to nějaký bylo. Jo, práce tam byla. No tak ho vem. Jo. Ještě tam teda Mně se to rozbilo. jdu. Nechtěl jsem říct žádné jídlo. Kolik máš jídla? 0. 0 jídla? Jako toho. Hunger baru. No. Jo, mám -3. Já mám Jo, jídlo taky. ještě to meč. Jo, díky. Já jdu taky vidět. No, dobré, běž obstarat jídlo prvně. Budeme potřebovat asi Jaké? nejvíc. Vem krávy, cokoliv prostě. Jo. Tak je ty ovce. Ne, ovce ne. A z těch taky voda. No tak můžeš vzít. Jo, ovce vlastně taky, protože když to je tak, máš ještě tu dřevěnou lopatku? No, to rozbila. Aha. Já bych potřeboval nějakou lopatku. Ale Na gravel, protože z toho padají ty je strašně málo. Ani. kamenů. Ne. 3, tak to nevadí. Tak mi hoď aspoň tu dřevěnou, co ještě nerozbila. Máš dřevo? Dřevo, Jedno. dřevo. A na co Tak si potřebuješ? udělej tady crafting. Uděláme tady crafting. Máš za sebou to dřevo. Já jsem ho vzal už. A tady máš tu lopatu. Máš lopatu tam. A jdu ještě pro to dřevo. Jo. Já dám nahoru sem crafting. Jo. A když tak to dřevo. Já si můžu dělat kamennou lopatku, takže dobré. Au. Hlavně gravel musím brát, protože z toho padají ty na ty šípy. Tak a mám asi ne. Co? Nic. Mám udělat ty. Co? Tyhle ty. Sandstone. Mám udělat sandstone. Ne. Kolik mám těch? Ono mi to ani jednou teďka nespadlo. Mám tím dolů. Jak dolů? Dolů to kopat. To by se rozbil, ta kamena. Ne. Ani jeden ten item, co mi z toho má padnout. Už to jako ten blok dole. Pojď tím. Já to tady dělám. Že to někdy padalo. Jo, už jeden. Ale první. Jdu taky kopat ten. Tak pojď za mnou, tady kyho hodně. Tam mají krumpáč. Jo? Tak zatím kopej dolů. Hele, furt máme jeden, jo? Jo, dobrý. Je ovce. Dobrý.
No, furt máme jenom jeden. Mhm. A to jsem toho tady vykopal strašně moc už. Tak si to, já mám napad. Dáš mi to, ty. Co? Ty, co ti padlo ti ten. Ten item jeden. Ne, Ty kostky, kde va? Ok, tak pojď. já jsem tady vedle tebe. Máš to tam. A co chceš dělat? Ti to ukážu, já to budu, jestli to budu dávat tak. A jo, to myslíš takhle. Budeš to kopat pod sebe. Jo, ne, pak budu to, pak skočím do vody, Aha. se trefím. To nedělej tak vysoký. Jo, dobré. Jo, a teďka to budu kopat. Schválně. Ty jsi lopatku? Jo, ty máš. Já mám. Jdeme to dělat. To nestává něco? Ne, ani jednou. Ještě. Ani jednou. Ne, ani jednou. Tak je nic. Nespadlo to třeba nějak hluboko. Asi já to zkusím znovu. Já mám málo srdíček a málo jídla. Normálně trefil. Jo, jeden. Hej, tak běž kopat. Běž, tam je ještě gravel, tak běž kopat. Já to tady budu dělat. Teď máš. Tak ještě 41. No pojď. Aha. Jo. A kde gravel? Je ten. Oho. Udělal jsem kamer. No, díče. Jo, mám. Máš? Super. Když tak tady máš nějaký dřeva? No. Aha. Hej, kamo, měli bychom se jít vyspat. Já už jdu. Necháme to tady a jdem se vyspat, protože už je noc. Nech to tam. Mám 3 srdíčka, 3 ty hunger grave. Ty hunger. Kde máš postel? Jo, máš je tady. Hej, proč to udělal takhle? Ne, já nemůžu sprintovat. Já můžu ještě. Mám malinko hunger. Tak se najest, ne? Máš tam jídlo. Já si zatím něco vykraftím. Dobré. Tak jdeme zpátky. Já si tady kouknu v lese, jestli to není nějak... A když tak vem dřevo, když už jdeš do lesa. Potřebujeme ho. Hlavně na cestu, aby jsme tam dávali Yes. věci. Co? Chce. Tak ji zabij. Enderman tam je. Tady je taky, u toho našeho toho. Já ti to říkám právě, že tam je. To vidím. A tady, Hej, nechceš jít po něm? Se mnou? tak já jdu. Pojď, už jdu po něm. Já mám malinko. Jo. Za tebou. Pomoc. Jdu pomoct. Komu? Dodělali jsme, je tam enderperle. Jo? Super, tak to si musíme někam schovat. Tak máš to dřevo? Jo, nemám. Tak běž na dřevo tady Já do mám lesa. malinko strašně životku. To nevadí. Mám 1,5. Tady skeleto někde. Po něm Jo, vystřelil. Vidím ho. Prosím, chraň mě. Či já nemůžu teďka. Já nemůžu taky. Já mám... Bacha, tady jsou dva, myslím. Jo, tady jsou dva. Už ne. Ale mám šíp, počkej. Jo, je tady furt. Aha, já potřebuji jít to. Já jdu po něm. Máš ho? To bylo ho. Ne, nezabil, protože on zabije mě. Jo, dobrý. Já mám stejně životu, jak ty zabitlovci. Ne, nezabiju. Tak já zabiju. Kolik mám šípů? 1. Tuhá. Prostě tam je. No, tak ho zabij, prostě potřebujeme jídlo.
Ale nechávej to pro sebe, já potřebuji taky. Jo. A vem ještě to dřevo. Jo. Tuhý. Dobrý. Jo, tak teďka. Kolika ty jsi level? Druhý? Mhm. Čtvrtý. Já jsem nedostal žádný ten item. Jsem nedostal flint. Oh. Kolik máš jídla? Málo. Tak pojď za mnou. Spíš ty, pojď za mnou. Já tady musím to. Jako fakt. Já jsem omylem spadl. A spawnul jsem se u našich postelí. No teď jo, to je dobrý. Wow. Já jsem si spawnul. A jo, mám všechny hunger. No, to je právě dobrý. Už mám 3 ty flinty. Já měl jeden, mám jeden. No tak potřebujeme to dřevo právě. Já mám 6. No tak pojď sem. Já si tady pozbírám. A udělej normální dřevo a udělej čestu. Aby jsme tam mohli dát tu enderpearl. A když tam máme? Nemáme, Máme ji tam? ale my potřebujeme čestu tady. Okay. Nebudem trávit víc času. Asi jo. Já už tam jdu. Jsem nemusel dělat enchant. Co? Já jsem nemusel dělat ten Čestu? crafting. Ty jsi udělal crafting. Jo. Dej do toho ten flint. Máš tam jídlo. No super. Ty jsi udělal tu double. Co? Jo. Mám 4 vlny. Já se asi zabiju. Jo. Tak to maso tam vrátím. Když je mám v dceru pro ně. A dám tam všechny moje věci, jo? Jo. Asi 3. level. Teďka riskuju. Já to stám. Komu tady jde ta ovce? Já potřebuju nějaký bloky. Mám další jídlo. No tak ho dej do česty potom. Potom, ne teď. Potom ne, teďka. Počkej, proč jsem si vzal jenom jeden blok? Ne, to nechci. To se zabije normálně. Já taky. Jako třeba dvíšky, No teď jo, to chci teďka udělat. kdyby se utop. Ty vole. Jedu těžit ten sandstone. Co? Sandstone. Ne, ten nechoďte žít. Tak to dřevo. Teda Hodím pryč, tady to. uhlí. Počkej, běž k tomu dolu. Já už tam jdu, počkej, já tady jenom dotěžím uhlí. Dělej, tady, pojď. Tam je ten gravel, tak aby se nám nedespawnul. Jo, Proč se ti to seká? nevím. Kde? Tam? Tady? Jo, máš ho? Já. Dívej. I believe I can fly. Jsi slehl na zem. A máme 5 vln. No to je k nám k ničemu. Ne, není. Si vydáme z toho kobereček potom. Obrazy. Já si beru nějaký tady žlutý kytky. Můžu udělat obraz. Proč to automaticky vyhazuju? Můžu udělat obraz. Z čeho jako? OK. Ne. To. Tak jo, obraz jo. A kam ho dáme? Já vím, kam ho dáme. Hoď mi ho. No, Hoď mi ten obraz. Ne, nevyzkoušej ho. Já vím, kam ho dáme. No, super. Rozbij ho. No, to nejde. Mlčem. Mečem to jde. Aby jsme věděli, že
Matka příroda stojí při nás. Ne? To je hezký. Rozbij to. Počkej, No, dej mi to. tam mám dát. Dej mi to. Dej mi meč. Tam. Nechci tohleto, znič to a dávej to tam tak dlouho, než to nebude takové velký. Posledně velký. Proč jsi tam šel? Hej, já to udělal ale omylem. Já taky. Já jsem to chtěl rozbourat. Slenderman. Hej, mě to nejde normálně zničit. Musíš blízko. Aha, takhle. Je to jde i rukou. Možná uděláme díly z Pokémonu. Jo, to bychom mohli taky. Hej, co? Takhle, necháme to takhle. To je pěkný obrázek. Ne. Prosím. Ne. Fuj. Jo, to už je pěkný. To jsou hranolky. Co? Jsou hranolky. To nejsou hranolky. To jsou cigarety. No to je ten. Perší. No tak já bych asi tenhle ten díl z Minecraftu tady z Kuban Games asi ukončil. Pohlí. A já se s vámi tady až z Kuban Games a s Ulím rozloučíme a čus!